No, máš se v Counter-Strikeu je velmi zajímavý a aktuální téma. A když se podíváme například více do minulosti, tak můžeme říct, že tolik nováčků jich dříve nebylo, že ano. V ranních fázích hry do roku ještě 2017 se tady o něčem takovým ani nemluvilo, protože vždycky tady byly takové legendy, jako byly například Get Right, Forest, Freiberg, Kennies, Garden a nebo Fallen. Tyhle chlapáci byli prostě lídři Counter-Strike scény a myslím si, že málo kdo z vás minimálně někdy neslyšel testy jména. V minulosti si testy legendární jména pořád jako střídali, pořád obměňovali v těch týmech, protože vždycky bylo snažší pro organizace a pro týmy prostě přihlásit ty známější jména, prostě ty ostřílený, co tak řeknu. A až s příchodem moderní éry Counter-Strikeu se začalo více dávat šance novým nováčkům a někomu, o kom se jako dřív tolik nikdy neslyšel. Nemluje teda o samotný FPL, ze který teda vždycky pochází nespočet nováčků, který se teda někdy v budoucnu vždycky ujali. Nějaká taková ta vlna všech těch nových hráčů pomalu začínala v roce 2017 hráčem, který všichni moc dobře známe, a to Robsem. Ještě v jeho začátku teda, když hrával zmiňovanou FPL, tady měl zažil takovou situaci, kdy na koblu vidí takhle stín na rampě, díky čemuž teda zareagoval docela rychle, kvůli čemu teda i samotní prohráči ho v tom chatu docela vyjeli a mysleli si o nováčkovi, že cheatuje. A to nejsou jen tak jako ledajací vaši random spoluhráči na premiéru, OK? Tohle jsou jako lidi, co se tím doopravdy živí, Voxik nebo třeba i JW. Víš, to za nás hraje? Master. A to Rob si tady jenom špičkou icebergu všech nováčků a nové éry, o které si tady dneska popovídáme. Podívejte se například i na jeho slušnou výstavu, rozhodně mu má kdo teda co závidět s takovým počtem trofejí na HLTV. Tohle je prakticky ten největší flex, který teda teďko můžete momentálně mít. Nicméně Rob si teda žije asi krásný život a už se tolik o toho nováčka nejedná, protože už tady nějakou tu dobu a přeci jenom už je dávno za vodou. Máte ale to štěstí, že i vy můžete být za vodou nebo minimálně jakoby naspořit si nějaký penízky na to vysněný Porsche. Protože se skinplay získáte krásný bonus, se kterým můžete prodat své skiny do reálných peněz. Je to Counter-Strike 2 stránka, kde můžete instantně prodat své skiny do reální hodnoty. S mým promokódem a v kodce díky němu můžete dostat ještě 3% bonus k prvnímu prodeji. No a prodej, ten je doopravdy fakt instantní. Vyberu si skiny, které chci prodat. Tady dáme, kam chci, aby přišly peníze. Je tady krypto nebo je klasický kreditní karta. Tady nezapomeňte dát můj promokód kód AVKO.CS, abyste dostali bonus, že tak to potvrdím a bum, proběhlo to naprosto hladce a rychle. Mimo to může získat i bonusy do $50, tak se určitě běž podívat dole do popisku. Díky moc a pojďme se podívat na video. Robs může být pro někoho oblíbencem, ale jeho star nebyl úplně tak přesvědčující. Sice se teda dostal do top 20 hráčů ve světě, ale jen tak s odřenými kolenami. A jeho tenkrát působící tým Mousesports nebyl jeden z těch nejsilnějších týmů, budeme jako upřímní. Jasně jako Styko, Oscar, naši braťové, jo. Navíc Sunny, který v tomto období hrál snad nejlépe za celou svoji kariéru. I'm feeling thank you. Nebyl to ale vyloženě ten top 1 tým, který by mohl usilovat o to umístění mezi tuž úplně tu nejvyšší špičku světa. Robs byl ale teprve takovým tím začátkem pro tým Mousesports. Do týmu se totiž připojil další známý a ambiciozní hráč Frozen. Mousesports vždycky byla organizace, která se nebála dát šanci nováčkům, aby ukázali, co v nich je. A potom, co teda předváděl Frozen ve svých jako neskutečných 13 letech, byla jen otázka času, kdy se podívá do mezinárodní špičky. Pamatujete si, jak Frozen se ještě za mladá za svých 13 letech dostal do FPLka? Protože já taky ne. Ale i tak je to extrémně jako šílený prostě. Davidovi je momentálně 21 let a v seznamu top 20 hráčů světa se objevil už dvakrát, kde jako se strašně rychle dostal takto na vrchol. A představte si, co všechno ještě před sebou má, protože když se podíváme do seznamu všech týmů na HLTV, tak mezi tím teda byl jenom v dvou mezinárodních týmech, což je jako docela neskutečný, jako tým Mousesports a teďkon tým top 2 světa Face Clan. Je tady strašně moc nováčků, u kterých máte pocit, že nováčkami byli strašně dlouho, ale pořád jsou i přes to docela dost mladý. Rozhodně jste podle mě někdo slyšeli o takových hráčích, jako jsou například Chiro a Exile. Novej Simple a Electronic. Další nové ikonické a smrtící duo. Tohle je všechno, co se o nich tenkrát dříve říkalo. Byli v akademce týmu, který jako první dokázal hrát lépe než samotný main team. Gambit Youngsters v roce 2020 byli tak extrémně dobří, protože pod kapitánstvím Nafaniho dokázali vyhrát nespočet online turnajů, ale v roce 2021, když se teda velké hry o turné hrály pořád online, začali svoji
Aeru a Exile se Shirem se oba dostali do neskutečných top 5 nejlepších hráčů na světě. Často poráželi i samotný duo Electronica se Simplem, kterým je hodně, ale hodně krát přirovnávali. Bylo šílený, jak moc rychle se například Exile dokázal projevit. A tou hrou, co předváděl, byl fakt neuvěřitelný, jak rychle dokáže z akademky udělat svoji éru. Jo, je trošku diskutabilní to, jak Exile momentálně hraje. Jo, momentální CS2 není moc jeho šálek kávy, jak sám říká, oproti CSGO. Ale to pořádně nemění nic na tom, jak všechno se strašně rychle změnilo. Counter-Strike tady vždycky byla totiž taková ta zvláštnost. A to, dokud se nevyhrál žádný turnaj na lance a vyhrál všechno jenom online, tak to pořád nic neznamená. Dokud to neuděláš na lance, tak si pořád totální nula. Ale s poslední dobou se zdá, že se to úplně změnilo. Nováci totiž přicházejí od nikud, vystupují na velké scéně před tisícovkou fanoušků a dělají jako kdyby nic. Ano, mluvím přesně o tobě, Donku. Nevím, jak to ten Cápek udělal a asi nikdo z celé scény to podle mě nechápe. No a co z celé scény, z celé komunity Counter-Strike, z celého světa prostě počítačových her? Jak to ten Donk jenom na prvním velkém šampionátu, na první svojí velké lance v Katovicích, nejenže postoupí dál do playoff, ale i tak vyhraje celý tento šampionát proti týmu jako FaZe Clan, ještě k tomu je porazí v 3-0, což jako je fakt neskutečný ještě s tím, jaký měl neskutečný statistiky. Na Donka jsem mimochodem dělal i samostatné video, takže kdo ho určitě neviděl, tak se běžte podívat. Zdá se, že tyto nováčci úplně začali totálně ignorovat všechnu tu pozornost a že tohle je jedna ta velká chvíle v jejich životě. Ne všechno ale dopadá tak krásně a ne každý talentovaný nováček se dostal vždycky na vrchol. Bavíme se například o tom, že když jste mladý a nový v tom, co děláte, tak si neuvědomujete na první dobrou všechno to, co se kolem vás děje, všechny ty peníze, ten fame a tak dále. A takové věci vám můžou zhoršit vaše sebevědomí, zničit vaše ego a tak podobně. A něco takového můžeme přirovnat například ke Kindarovi, který se snaží vrátit zpátky tu formu, kterou měl teda za dob Virtus Pro, protože prostě něco není už takový, jaký bylo dřív. Další může být takzvaný efekt Kierbaje, kdy pokud vyhrajete všechno až moc brzo, tak to může být docela velký problém. Tento hráč je totiž ten nejmladší šampion Major v nejskutečných 18 letech, stejně jako Major MVP, kterého pak těsně po tomto šampionátu vyhodí z Astraly za jeho chování a začnou tu největší éru v Counter-Strike bez něho. S tím, jak se Mousesports zdařilo vyhledat nové a talentované hráče, tak něco podobného chtěla zkusit i francouzská scéna a moc se jim to teda nezadařilo. Protože to je ten moment, kdy se tady pobavíme o takovým hráči, který se jmenoval Kyojin. Pamatujete si vůbec někdo takového hráče? Protože jeho highlighty a FPL klipy mohly z začátku působit jako něco opravdu šíleného. Jo, je tady nový Scream, další nový talent, prostě pojďme ho vytrénovat a prostě uděláme z něho superhvězdu. Ale jak už asi všichni víte, tak tohle to moc dobře nefungovalo. Totální propadák, další adept na nová. Váčka byl teda Misuta, jeden z dalších potenciálů, která viděla organizace Vitality, a oproti Kyojinovi on aspoň pořád ještě jako existuje a pořád ještě jakoby hraje. Včera ho dokonce teda podepsali do nového kolektivu Nine a jako těžko říct, protože jste hráč mohl mít i své dobré chvíle, ale v momentě teda, když šlo o hodně, kdy jste museli jako step upnout, tak tam prostě chyběl a z toho ho dělá podle mě toho průměrného klasického prohráče. Kdo ale průměrný nováček není, tak je tento neskutečný hráč. A ano, mluvíme o tobě, Zaivu. Ten v prvním roce na Tier 1 scéně dostal ocenění za nejlepšího hráče světa. Ve Vitality vyhrál všechny možné MVP, které jenom mohl vyhrát, a Zaivu je doslova prostě tým Vitality. Nedokázal bych si představit organizaci Vitality, kde by nehrál Zaivu. V roce 2019 Zaivu zničil všechny, měl neskutečné staty, přitom ale když se podíváme na jeho předešlé týmy, tak odkud se vlastně vzal tento Cápek? Týmy jako AAA, Visix, prostě WTF, jako co to je za týmy jako? To je prostě, kdybych Zaivu byl nějaký jako superhráč, kterého vyrobili někde, já nevím, v laborce, aby byl ten nejlepší z nejlepších, prostě jak nějaký Kapitán Amerika. Hodili mu tam nějaký random týmy, aby jako nikdo na nic nepřišel. No a problému takových hráčů může být ten, že se vždycky organizace jako bojí brát takové hráče do týmu, protože o nováčcích, kteří hrajou fakt hodně dobře, se vždycky říká, že cheatujou. A teď si jako představte, jak velký problém by mohl být pro organizaci, kdyby se zjistil, že jejich hráč cheatoval. Nicméně teda Zaivu každým rokem soupeřil se Sašou Simplem o top 1 a vždycky mega close. Když se teda do poslední chvíle vždycky nevěděl, kdo to nakonec bude. A těžko říct, kdyby tady bylo CSGO ještě pár let, třeba by GOAT CSka byl Zaivu a ne Simple. Který teda ke konci s tou formou sešel trošičku dolů. Jak už jsem říkal, tak teda často zapomínáme, že někteří prohráči tady nejsou zas tak dlouho na té proscéně a setkáváme se s takovými fenoménami, jako jsou například Brock.
Hustý co? Broky mu je 23 let a stal se jedním z X-Faktorů tohoto týmu FaZe Clan skoro momentálně. Teda až na to, že když teda přišel do týmu, tak jeho statistiky nebyly zas tak převratný, ale jakmile převzal tuhle roli snipera, tak totálně statistika vystřelila nahoru. A jako musíme dát shoutout Kerriganovi, protože ten bez tak v Brokym viděl obrovský potenciál. No a jste připraveni na ty největší pecky na závěr tohoto videa? Co se takhle popovídat o takovým hráči, jako je například Monesi? Ano, Baby Simple, takové ty videjka na YouTube, které se všude rozšířily, že OMG, tento 12letý cápek je 4K Elo na Faceitu, nová hvězda prostě celé scény. Z tohoto cápka se pak nakonec stala super hvězda. Za ty dva roky, co teda hraje, se pokaždé dostal do top 10 hráčů z celého světa. A kdo, tak podle mě Monesi si zaslouží tu top 1 snad nejvíc celé pro scény. Jediná komplikace ale může nastat v tom, že hraje momentálně v organizaci G2, která teda dělá nesmyslné transfery, něco jako je například změna JKSu na Nexu, nebo například odhodlaný krok vzít Huxiho na kapitána. Jasně, kapitán nemusí mít úplně ty nejlepší statistiky, ale snad Huxi je takovej mím pro celou scénu Counter-Strike. A kdykoliv se například podíváte na zápas G2, tak vidíte, že Monesi je právě ten hlavní lídr té tabulky. Sám Niko dokonce řekl, že si myslí, že Monesi bude lepším hráčem než on sám, což teda statisticky už jakoby je. Monesi ještě začínal v Academy League v týmu Navi a byl tou hlavní hvězdou. A tento Academy League je podle mě výborný koncept na scouting nových talentů. Navíc teda, kdo byl ještě v té Academy League? Ano, například teda Dong, nebo i celý tým Mousesports, který nejenže vyhrál skoro všechny ročníky Academy League, ale momentálně jsou i top 1 týmem světa a jediný, kdo je teda mohl vždycky ve finále zastavit, byl tým FaZe Clan. Shuhei, Xertion, Jimhead a Torshi jsou všechny z akademky a je fakt doopravdy šílený, jak moc si ten tým sedl a to, co momentálně předvádí. No a když už jsme zmínili toho Donka zase opět, tak pojďme se o něm trošku teda popovídat. No a je Dong snad první případ, jako byl například Zaivu, kdy se koukáme jeho první rok, kdy získala top 1 na HLTV. Pokud se koukáte v roce 2025 a Dong se teda stal top 1 na HLTV, tak určitě dej lajkos, odběros a napiš mi to do komentářů. Ještě teda nevíme, jaký rok bude mít Dong teda ve finále, přeci jenom to je zatím jeho první začátek, ale s tím, jaký měl například staty na posledním šampionátu, tak si troufám říct, že bude pokračovat v podobném tempu. A uvidíme a docela se těším na zápasy, který zažije proti například G2 nebo Vitality. No a pořád nám tady zůstává jeden z nováčků, o kterých jste podle mě všichni tak nějak jako zapomněli, když jsme tady probíhali všechny ostatní. A to je jeden z těch hlavních nováčků C pro scény a kdo by to tak asi mohl být? Je to jeden z nováčků, který snad toho vyhrál snad nejvíc. Ano, je to Byt. Jeden z dalších odrostenců Navi Akademky a jeden z chábrů Monesiho a šampion Majoru hned v prvním roce na Tier 1 scéně. Docela šílený, co? Představte si, že jste museli ve svých začátcích jít do týmu Navi a hrát místo Flameyho na pozicích, na kterých jste předtím nikdy nehráli. Zachránit tuto legendární organizaci, být tím posledním kouskem puce od legendární výhry na Majoru a tím i tak velké trofeje pro Sašu Simple. Nemluvě o tom, jak se dokázal přizpůsobit teď v internacionálním line-upu, jako jo. Protože Byt byl zrovna jeden z lidí, který mu ta komunikace v angličtině snad dělá ten největší problém. A i přes všechno a na udívení všech se Bitovi podařilo vyhrát i tento první Counter-Strike 2 Major v Kodani. No a kdo je váš oblíbený nováček v Counter-Strikeu? Díky, dej like a odběr.